Ano, právě se nám představil počítač Oryk. V roku 1983, kdy byl zřejmý úspěch ZX Spectra jako herního počítače, rozhodli se v Tangerine vyprodukovat svůj vlastní počítač a vznikl Oryk 1. Následoval ho nový model Oryk Atmos, poté co se prodalo 200 000 kusů prvního modelu, z toho asi 50 000 ve Francii, Oryk Atmos. Je v podstatě stejný jako Oryk 1, má nepatrně jinou klávesnici, jiné barvy, hardware je stejný, změnil se trochu BASIC v ROM, oba počítače jsou spolu v podstatě jinak zcela kompatibilní a víceméně shodné. Následovali počítače Nova 64 v Jugoslávii, což bylo v podstatě o Atmos s přidanými 16 kg ramky, a Bulhaři vyráběli vlastní klon Pravec 8D, který má větší bílou krabici a pořádnou mechanickou klávesnici, dokonce s caps lockem. Oryk samozřejmě nahrává normálně z kazety, ale je možné připojovat k němu diskové řadiče i takovouhle pěknou moderní náhradu klasického mikrodisku s SD kartou. Tohle zařízení se jmenuje Cumulus a kopíruje barevné schéma Oryku Atmosu. Červenou a černou. Možná poznáváte hru Elite. Není to Elite. Toto je hra 1337, tedy Lead, moderní klon Elite, údajně lepší než originál. Tady máme nějaký 3D objekt. Zatím se chová přátelsky. Tuhle legrádsku pohání procesor 6502, tedy stejně jako v Commodore 64, Apple 2 nebo Atari 800. Zvuky obstarává chip AI, stejně jako v Spectru 128. A grafiku představují dva režimy. Jeden textový s předefinovatelnou znakovou sadou samozřejmě, takže vlastně supluje grafiku, kdy jeden znak může mít jednu z 8 barev popředí, jednu z 8 barev pozadí. A potom high-res režim, grafický, kde jsou atributy 1x8 pixelů, ovšem spodní tři řádky jsou hardwareově stále v textovém režimu, aby mohla být grafika snadno doplněná nějakými textovými výstupy. Rozlišení je 200x240 bodů. Barevnost odpovídá vlastně velikosti atributu třeba Sordu M5 nebo MSX, ale s 8 barvami místo 16. Podíváme se teď, jak se pracuje s tímto kumulem. Vložíme si disk do jedné ze 4 jednotek A, B, C nebo D. Jednoduše můžeme listovat v menu, vybírat si, co chceme. Uložíme nějakou image.
jedno kterou. Skočíme do menu a můžeme si vybrat resetovat oryk. Nemusíme tak lovit resetovací tlačítko, které je nešikovně ze spodu počítače. Reset odsouhlasíme a už bootujeme. Když se oryk zasekne a je třeba ho restartovat, dělá se to právě tím šikovně skrytým resetovacím tlačítkem tady vedle reproduktoru, které je navíc zapuštěné. Nesledujete demo, ale úvod do hry, do 3D izometrické hry, která se odehrává ve vesmíru na nějaké základně. Začíná prakticky jako film se vším všudy, s titulky, úvodem, bombasticky. A celé tohle si odkoukáte, než se pustíte do hraní. Zřejmě otáčíme disketu, protože se znovu bootuje systém. A tentokrát bootuje skutečně už samotná hra. Vidíme 3D izometrickou chodičku. Opět se podíváme na jeden animovaný úvod. Sami hned vidíte, k čemu to je úvod. Spousta 3D grafiky, scrolling z hvězdných válek. A po dlouhém scrollingu další 3D akce a bitmapové animace a obrázky. No a na čase podívat se zase někam dál. Pokud je připojeno diskové zařízení, ale není vložený image nebo disketa, tak se nedostanete ani do Basicu. No, protože hry vznikají i v novější době, tak těch dobrých, zajímavých není tak úplně málo. I na Oriku
sledují moderní trendy. Taková kosmická střílečka se na nás valí. Jistě poznáte, odkud autoři brali inspiraci. Scéna kolem Oriku je trochu jiná než kolem jiných osmibitů. Kromě Británie se soustřeďuje hlavně na Francii. I producenti her pro tento počítač jsou jiní než ti, co produkovali software třeba pro BBC Micro nebo ZX Spectrum. Hry jsou jiné, tudíž kdo se začne o tento počítač zajímat, musí se seznámit s úplně jiným světem, který nemá nic společného s tím, co zná třeba ze ZX Spectra nebo z Commodore 64. Stejně jako když komodorista se začne zajímat o Spectrum a hledá především hry, které jsou mu známé, které zná ze svého Commodora a ty ostatní jsou pro něj novinka, tak na Oriku pro vás bude novinka prakticky všechno. Ta scéna je opravdu dost jiná. Teď třeba máme vítězné demo z orikovské party a máme ho úplně bez hudby. Někdy je to prostě divné. U počítače, který má tříkanálový zvukový obvod. Orik mám půjčený s takovouhle hromadou literatury a ještě větší, nevešla se mi sem celá hromadou krásných originálek, takže za půjčení počítače moc děkuju. Jinak bych vám ho nemohl vůbec ukázat.